Takže čus lidi, mé jméno je Android a dneska jsem tady s Vojtou. Nazdar! A dneska tady budeme hrát Minecraft Survival. Můj oblíbený herní mod. Jupi. A ještě PvPčko mám rád. Špatný herní mod. Samozřejmě tady budeme přežívat, bude to takový let's play. No, je to prostě obyčejný, no. No. Takže Já bych asi začal tím, že bych vytěhal. No jasně, budeme vytěhávat stromy. No, mluv. Jiný začátek v Minecraftu, než vytěžit strom, neznám. Jedině, když dělá něco někdo jinak, tak je to neandertálec. Jedině. Co to je za songu to hraje? Ale já bych asi udělal bunkr tady u nás, tady to úplně krám nám připravili. Úplně nádherný, budeme mít bunkr, jo, jsi řekl, tak OK. Pozor, máš tady návštěvu, vypořádej se s ním, já mezi tím jdu natěžit dřevo. To je tvůj úkol. Počkej, já vykrafím krafťák. Taky si myslím, že bych mohl vykraftit krafťák. Ne, proč jsem položil plank? Proč jsem nepoložil to? Ne, děkuji. Pod sem, Kauflande. Tak já si musím kleknout, protože mě svítí slunko do počtu. Tam je creeper. To je moje partie. Ale creeper, teda, ale... Kostík. Ne. Kostíky nemám rád. Tak dobrý, tak pryč, no. To tady nebude úplně kostíka, no. Au. Sorry. Ježiš, tak, ale to je kejvka. Nazdar zeleňáku. Sorry. Au. Ono, jak je ten meč, tak hituješ, jo. No tak tady to je docela blbý, ale můžeme tady těžit, nebo bychom mohli postavit tady na téhle hoře, nebo na té skále, nebo co to je. Tu nějaký house, nějaký happy house. Jako, já vylezu nahoru, jak to tam vypadá. Že bychom měli takový přehled tady okolo. Jo, tady by se zdal nějaký menší domeček na téhle hoře. Ono je dobrý docela někdy i bydlet na kopci. Co? Ono někdy i docela výhoda nebo bydlet na kopci. No to jo, hlavně proti nějakým tím... Ježiš, já jsem chtěl říct animatronikům, no jasně. It's a Freddy Iron. It's a Freddy Fazbear's Pizza. Bych to viděl tak, že první věc z Ironu, co se vykraftíme, bude asi štít, protože to je za mě nejvíc užitečná věc, jako z Iron, když máte málo Ironu. No. Já bych asi zabil ovce, protože tady jsou 3. Potřebujeme 6, takže budeme na jednu postel. Tak to je tak se zakopnu. Já se zakopnu. Asi Mně vždycky přijde tady ty nový druhý kytek, nebo kežu, nebo co to je, mi to přijde, že to je zelí. Zelí? Ale máš krumpáč? Jaký? Dřevěné, je to jedno, ale jestli držíš kámen. Jestli bys mohl vykraftit pec, aby jsme mohli vařit jídlo. Píjo. Ale teď těžím jakoby to. Koul, ale... Protože já mám docela hladová. Že? Jak je v češtině koul? Uhlí. Uhlí? Já těžím uhlí. Já mám uhlo. Tak já natěžím pár kamenů. Kamen, vážně jeden? Really? Ne, dobrý. Co potřebujeme, že? 2? Are you serious right now? Nebo byl mě to štvek, jak nemám ten. Já fakt vůbec nevidím tady v té tmě. Potřeboval brejle, které měly baterku. Prosím. Vojto, děláš si srandu? No, tak mám zásobu pecí, tak to bude podle mě víc potřeba potom. No, potom určitě.
Protože když bychom třeba chtěli vypíkat zlato a iron, tak železo, abych byl Čech, taky trošku. Jo, iron. Asi by to chtělo... Já jdu asi vytesat nahoře ty stromy. Aby jsme tam měli nějaký to místečko. Ty shiftuješ, nebo... Ne, Neshiftuju. ne, shiftuješ. Jo, když dáš shift, tak uvidíš... Ne, když já dám shift, tak ty uvidíš svoje ty. XPčka. A Ale když dáš shift, tak uvidím já. Jo, děkujem. Tak, já si natěžím asi tohletu. Já natěžím, vykraftím, urobím. Dobrý, tam je ovce. Tak jí dej, co proto, za to, že nám nechce dát vlnu. Dám jí sekerku, no to je směle. Dám jí sekerku dozad. Ale bude potřeba i bříza. Jako bříze v Minecraftu mají nejoblíbenější blok. Protože jako je to pěkný blok, nebo blok. Prostě ten Dřevo. No. Jo, takhle, mně se to líbí na designy hlavně. No to já, teď mi to nejde vytěžit, takže tady bude levitovat. Já bych zase spal. A nebo ještě mě napadlo, že místo toho, aby jsme ty ovce zabíjali, jsme mohli vzít nůžky, který bychom vykraftili těma ironama, co jsem teďka vypek. A získali bychom tak rychleji a víc vlny. Jasný, hele, až budeš mít nějaký saplingy, tak je vždycky hoď dolů. Hoď. A tady na nic nezasazují. OK, já chápu, kapučino asi s ním. Oh no, zapadá slunce. Napište do komentářů, jestli znáte Cappuccino Assassino. Kdo by neznal, že? No. A my jsme hráli na Robloxu Steel of Brainrot Pro 2 a prostě tam přišel jeden typek a prostě jestli mu nemůžeme dát Assassino Casino. Jo, on tam prostě přišel týpek, jako ve stylu Brainrot, tak jsme našli akorát verzi pro 2, jsme to hráli. A prostě tam přišel týpek, začal žebrat, líst nám do basky, že prý, že Cappuccino Assassino, give me. Give it. Cappuccino Casino. Cappuccino Asino, nebo něco. Cappuccino. Ne, jest takovýho. Cappuccino Casino. Assassino Casino. Ty listy, já je posekám. Já bych vzal sekačku a posekal bych je. Assassino Casino. No. My jsme se nemohli smát, my jsme dostali záchvat smíchu. Jdu se napím. Jako já, když se podíváš na moje dřevo, tak jako... kolik já mám dřeva, tak... No. Ale mám jeden sapling. Ne, 3, tak dobrý. Tak tady bude takový náš národní park. Já bych si vykraftil. Hážu dolů saplingy. Já chtělo by toho oprybit. Víš, co by to chtělo? Kde kam se hodil, jo, tady. Víš, co by to chtělo? Co? Takový ten mod Tree Harvester. Jakože shiftneš, vytěžíš strom a on celý spadne. Jo, nebo ještě já znám jeden mod, kde klikneš na strom a on jako spadne. Ale to je asi zase moc takový, no.
Já to tady nějak urovnám, ať to máme nějak jako stejný. A to nemáme kopce do kopce. Tady někde dole jdu zasadit. Potom bychom asi z toho dřeba, kolik já toho mám, tak z toho dřeba bychom mohli udělat jakože nějaký tu cestu dolů, ať furt nelezeme po té hoře Teď vidím, že A se to není žádný dlouhý. mobové zatím. Teď vidíme akorát 2 zombíky, jednoho pavouka. Jinak se nic nespavne, jestli to nezakřikne. Radši bych to zaťukal. Kolik máš stromů nebo dřeva? Logů. 29 klasického a 7 jako polen. Tady těch oak to mám 20, no už mám. Počkej, já vytěžím strom a hned ti to řeknu. 34 mám oak a 7 mám brezo. My budeme dřevolionáři. Ježíš, já si jak se dívám, tak tady ty saplingy. To bude normálně tady z toho národní park. Prales. No, prales by se spíš hodil takový ty dřívovský stromy, ale jako bude to spíš takový lesouš, no. Dávám Tady sem bydlet čistku. Jo, a trošku. A zase mi došlo jídlo. Hunger. To bych jsem taky mohla dát. Jídlo se tady peče. Tak co je tady nějaká nestvůra? Počkej, ty jsi dal míru milovnou. No nedáš, jak jsme zabíjeli v té kejvce, že jo, baby. A jo, vlastně. Já si tady vemu to jedno jídlo, jo, jestli nevadí. A, už nepomí skeleton. Jo, vem si. Nam. Já pak tady máme zase Ty skeletony jsou nejvíc otravní jako mobové snad v celém Minecraftu. Já bych po nich hodil tu sekeru a takovej boomerang bych udělal. Dobrý, já mám svoje jídlo, mám svoje eplik. Mám svůj apple. Na jeden hit. Oh yeah. Ještě tady ty listy vytěžit. A jak se dívám na tu druhou stranu, tak tady to je úplně les. Tam je to ještě takový dobrý, ale za chvíli už ne. Ty haver, no tak. Počkej, po mně jde nějaká armáda. Ne, počkej, po mně jde armáda, ty hovo. Tak hlavně ji neveď dolů. Creeper. Tak chci říct, No tak ty jsi goutic. Au, proč mě Já zakáš? Dobré, tak. Krásný fight. No tak mě jsem měl velký luck. Já jsem totiž craftil, craftil jsem torčky, ale nic se nestalo. Já po tobě vytáhnu sekeru a hodím to Ty po mi má tobě. věci. Tady máš kosti. A neměl... Au. Oni se tady prostě objevěj. Pavouku ne, ty jsi taky ten jeden zatravný. Kamo, já mám hrozný Jo, ale lagy. ve dne je kamoš. To jo. Mám hrozný hrozný lagy. lagy. Jo. No, Akorát tak se to lidi, je... co se dívají. Tak to je... Tady ten strom, listí levitující vytěžím. Já nechápu, proč jediný písek a štěrk padá a to listí tady prostě zůstává. Co? Ale nechceš pozvat nuba? Pozvat nuba? No, protože mám 2 staky a 16 hlíny. Nemáš na něj číslo, já ne. Bohužel.
Škoda. Ale jednoho mini nooba znám, tak ho do příštího videa možná kontaktuju. To je já. Noob? To je noob? To je A to jsem já. Ne. A kdo, ježiš, pardon, že já tady se dělám škytavku, ale já za to nemůžu. A koho teda? No nooba. Jakýho, jako... No nooba jako Toho nooba. tvýho? Jako toho, co má na zádech? Ne, to není. Tak ho příště pozvej, budeme mít návštěvu. Pokud bude moc. Hej. Sorry. Já bych asi... jako slivec. Já bych to tady ještě upravil. No, takhle by to dobrý, takhle pro ten barák by nějak mohl být. Já bych asi udělal jakože dům takhle. A tady bych udělal ještě část a tady by byl sklad. A mohli bychom taky udělat pak vstup do podzemí. A bude se ti šít sklad? Co? Bude se ti šít sklad? Ale jo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, Tak ho 8, 9. šítil. Takhle 9 bloků, to není špatný, ne? Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět. Mohl by být ten barák nějak takto? Tak, co pak ty robíš? Stavím baráček. Jo, já jenom tady za sebou koupím to zelí. Zelí. Já tomu budu říkat zelí prostě, protože to vypadá jí zelí. Čo, to možná udělám jinak. Takže tady budeme bydlet. A tady uděláme ještě takhle kousek a tady by mohl být ten sklad. Takže jakože nějak takhle. A nějak takhle. Takže by byl ten malý sklad. To pro další dřevo. Tady mi ještě nějaký jedno spadlo. Hop, hop, hop.
Jak to, že toho nějak málo je najednou? Tak to víš, představy se všechno využije. Si řekneš 3 staky dřevami na pořádný dům stačit bude. A víš, jak to dopadne. No tak já skočím pro další. A podlahu bychom udělali jakou? Nevím, by se líbila třeba z diorety nebo z něčeho, ale ohlazenýho. Ohlazený, nebo jak se tomu říká. Jo, tak to zase bychom si mohli potom vykraftit ten... Ježiš, jak se to jmenuje? Cutter, nějaký stone cutter, ne? No, ten kafe. No, ta pila. Já bych si tady udělal nějakou Já mám 15 saplingů, no tak jdu sázet. Vojta Sávač. Hop, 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 hop. A poslední hop tady. Ne, teď bude poslední hop tady. Jo, já jsem chtěl pro to dřeva. Rub, to jsem potřebovala vědět. A tady máme ještě nějaký. Já si myslím, že dobrý, ne? Jako, jdu se podívat. Já bych možná udělal jakože barák, bych udělal podlahu břízy a tam jak je ten sklad, tady, tak já bych tady, jo, tak tady to nějak nevyšlo. Nebo to je schválně. Nevyšlo. Nebo co? No jakože, že to má být až sem, nebo to jako je takhle to. Ne, já nevím, to já nestavil. Aha, tak já nevím, teda kdo postavil. Takhle. No, to už je tak, že jo. Tak to nebude hlavně. No, tady to... Aj. Tak a teď jenom ještě plenky. Já bych možná tady zasázel tak třeba 2 stromy, ale jenom tady na těch okrajích a dole bude ten náš park. Mně to se nezdá, ale my už všechno dřevo máme pryč. Ale já mám ještě u sebe 14, já to tam překraftím. Už mi zase došlo jídlo, to snad není možné. Budeme si muset tady udělat nějakou farmu, no. A do budoucna už taky nemám. Tak konec videa. ...64 a 1. Tak já to Pec je doplním. 1 maso. Jo. Teď. Tak kdybys našel zvířata...
Máme Tak rádi zvířata. nejdřív musíme udělat farmu, takže tam sbírej trávu a udělej ty. Já zatím dodělám house, happy house. A Počkej, tam vzadu v tom skladu, počkej na mě. A já už dělám hřby. Počkej, já bych to udělal trošku jinak. Dobře, tak já vidím. Počkej. No to tady, to pryč. Abych to udělal. A proč je to tady takhle? Koukej. Je bude takhle ještě. Jo, ale tady nevím, jak se to vejde, to bude nesymetrický. Co bude nesymetrický? No tady to přece, když to dáš tady, tak to bude... No tak jo, tak uděláme tak. Co bude nesymetrický furt? Rupla mi sekera. No tak to uděláme tak a prostě... Vojte, počkej. Proč to ničíš? Jo. To může být, A já bych- akorát tady to bude taky. A bude to spojený. Komu venku leje. Že jo. Co? Ještě na No, zahradu. já jdu pro sekeru a jdu těžit. Ale ty stromy se nedají, ale oni docela rostou rychle. Mám kameno, bohužel. A už to ruplo zase. Co? Tak. Šuter mám šuter. Já ne. Já mám naboj. Ale už mám jenom 7. Takže zase těžící režim bude. Timelapse. No, může. Hej, ty listy mě fakt štvou, oni mi zaplňují i ven. Máš dřevo nějaký? Už stavím. Tak. Dřevo. Jo, mám 44. Kde seš? Tu. Počkej, mám zase lagy. Máš to za sebou. Jo, díky, já jsem lagy jak. Jak dlouho natáčíš? Půlhočky. Tak aj.